Jo. Så? Nå er det ikke jeg, hun kan være i. Má horsička si hraje, teďka se jí ztratí balónek a furt utíká toto hlubokýho lesa. Anebo třeba na nějakém místě třeba, Pavlík, podívejte. Třeba se třeba na nějakém místě třeba. Jo. Propadne se třeba, důle třeba. Já mám strach, já se tady bojím. No a potom se Alenka se vzase nechám se třeba nechám dostane třeba. Jo. Třeba do hlubokého lesa třeba se dostane. Prostě. Že? Mhm. No. No, no a potom, potom kdyby Alenka, kdyby někde zablodila třeba. Jo, kde si ho? Kdyby aspoň by se dostala, kdybyš tam byl někde, třeba, jak jste mohl říkat do tyho, třeba vlastně tam třeba do jiného světa by se třeba. Jo, může být. Že třeba nebo třeba do jiného světa třeba. A, ty, a říkám, a potom v té světě mám by třeba i zablodit. Jo. Že? Mhm. A v té světě aspoň by někoho tam, v té světě aspoň by tam někoho našla třeba. Jo, nebo třeba ty rybičky. Mm-hmm. Rybičky to může potkat, že? Mm-hmm. To může. A vlastně kdyby ty rybičky třeba začaly mluvit, že? Jo. A rybičky, by se baví, kdyby třeba řekl, rybičky, umíte mluvit? Mm-hmm. Může být. No, vidíš to, no. A rybičky aspoň by pošeptali, víš, ovlí. Mm-hmm. Rybičky by řekl vždycky. Alenka se někde ztratila. Ztratila. To by bylo, ne? No. A rybička aspoň by poradili. Mm. A rybičky by řekl, tam máš na toho stranu třeba jít. Jo. Na levou stranu třeba, na pravou stranu a tak. Vlastně, kdyby třeba, kdyby si byla rybičky, ne? Víš, jak si dělali ty, víš, jako kdyby se z vás zavadila voda, víš, jako, víš? Jo, voda je plavé. No, a rybičky aspoň by mohla třeba jí poradit. A rybičky by řekl vždycky, Je to. Tady to je. Vidíš? To by bylo co dobrý, ne? No. Mm-hmm. Ale Alenka se zase nestratí někde. Já nevím, kam mám jít, já jsem úplně zmatená. A potom rybičky nebudou vidět, kde bude. Třeba přijde najít místo třeba. Mm-hmm. Si víš, jak si to ukázky? Jo. Počkej, na to tajemství místo třeba. Aha. Mhm, může. Najdi, my si přijde, tam nebyl vědět, kde bude. Jo. Že? Ty jo, to je super. Jo. A potom si jde. Najednou všechno zmizne. Zmizne. A je všechno pryč. Mm-hmm.
No a potom přišli bytí, víš, jako... Jo. Jak se tomu říká, sakra? No ty chodící díny třeba. No a potom... A potom ty při ty dýně přijde jako vyšpalí. Jo, ty v dýně. Protože mají to sevření. Dýrko. Víš, Kuba, jak mají to sevření. Pořadě. Víš, jako vypadky to. Víš, to sevření jako, víš. Jo, ten dýní. No, víš, vlastně ty dýně to sevření. Jo. Najednou vždycky popadne třeba. Jo. No a potom tady měl pořadně, sevře pořádně, že? No a potom posledce do vězení. No a tam, víš, a tam mu pěti nechá. Třeba za nějaký čas přijde nějaký asi princ, já? Princ. Bajaja. A potom vydal ten vydal a zmáškl to pořadně a rozmlátil to. No. A teď počkej, tak on chce spálit tu dýni. To je jako. Ta dýně teďka hoří a doutná. To je za blbost. To je ultra blbost. No, ty to nevypadá zase tak špatně. Co teď? Dýně je horká. Kouří se s ní, dýmí. Dým z ní leze. No a potom si ty dýně třeba se rozpadnou třeba. Tam ho prasknou. A potom ještě jí prasknou třeba. Jenom takhle. Prskne to jako nic, už je to pryč. A že z toho udělá třeba... Dýňovou buchtu. Buchta. Zavažuje se dýně. Vysvobodil a potom by žili až do smrti. No. Je to Kubo tak? Je to tak. Protok, protože princ vlastně měl rád, jo. Že? No a potom si vzal za ženu. No a... Míšu. A Myška si potom vzala Honzíka. Jo. Počkej, co? Jo? Beru si Bajaju. Ano. Ano. Beru si, Alenku. Zachránil mě, mám ho ráda. No, a teď, potom jak přijde princ k tomu zámku, takže tam zároveň s ní přijde hodně těch bílých pudlíčků, těch pseků, krásných, a ty jsou kouzelní. Jo. Počkej, jak to? Na svatbu přijde 14 pudlíků. One, two.
watch on me. They seem to stay for day after day and won't disappear. I've tried every way.